Čezeta, kterou skoro nikdo nezná. Psal se rok 1973 a ve strakonické Čezetě se zrodila velmi neobvyklá motorka. Neobvyklá na svoji dobu svýma parametrama. Bohužel politické uskupení v tehdejším Československu a celkově doba týhletý motorce vůbec nepřáli a motorka postupem času upadla v zapomnění. A dnes o tomto modelu skoro nikdo neví, ale pojďme si tuhletu motorku připomenout v tomto videu. ČZ250 model Sport typ 986, tak tohle je hodně zajímavá motorka od ČZ-ty, která nezůstala jenom ve fázi prototypu, ale bylo vyrobeno několik málo desítek kusů v rámci takzvané ověřovací série. A je to motocykl, který je v našich končinách velmi neobvyklý, skoro ani na něj už prostě nenarazíte a byl určený primárně pro severoamerický trh. Ale tato motorka mě prostě připomíná 477, klasickou 105.7 s motorem z čezeťáckého motokrosu. A ono to skoro je i vlastně pravda. ČZ250 Sport, což je její obchodní označení model 986, tak měl být doplňkem k tehdejším prodávaným Endurům v Kanadě a v Severní Americe ČZ250 model 988 a ČZ175 model 992. ČZ ta chtěla přijít na vlastně severoamerický trh s motocyklem, který má, řekněme, takový civilní vlastně vzhled, civilní design cestovního motocyklu, nemělo se jednat o enduro. Ovšem Čezeta brzo bohužel zjistila, že o tenhle ten motocykl není prostě zájem a v Severní Americe se spíš prodávají Endura. 250 model 986 vychází z modelové řady ČZ175 model 477, která je prostě všem známá. A já když se na tu motorku podívám, tak mě tato Čezeta sportka prostě připomíná opravdu 477 s motokrosovým motorem. Ale co je na tom pravdy? Motor do této Čezety byl použit z motokrosu model 980, ale aby se na tom motocyklu dalo civilně jezdit, tak konstruktéři ve Strakonicích zmenšili kompresní poměr a laicky řečeno jinak poskládali kanály v motoru. Motocykl dosahoval maximálního výkonu 24 koní a měl maximální rychlost 140 km za hodinu, což je z pohledu i dnešní doby a hlavně z pohledu tehdejší doby celkem zajímavá hodnota. Motocykly byly standardně dávány včetně otáčkoměru a tachometru. Motocykl ČZ250 typ 986. Letošní novinka je cestovně sportovní stroj pro sportovní jízdu na silnicích. Tak to zněla reklama z reklamního prospektu strakonické ČZ-ty na tuhletu novou 250. A psal se rok 1973. V dobovým prospektu ČZ-ta popisuje motocykl přesně takto. Nová 250 je výsledkem dlouhých roků zkušeností našich konstruktérů ve Strakonicích, které sbírali zkušenosti na sportovních tratích. Přední vidlice s duralovými kluzáky má zdvih 170 mm, rychloměr a otáčkoměr tvoří standardní výbavu. Velmi účinná přední dvouklíčová brzda má na svém štítu vpředu nálitek lapače vzduchu. Mohutné vějířovité žebra hlavy válce zabezpečují velmi účinné chlazení této 250, která má měrný výkon 100 koní na litr. Suchá vícelamelová spojka, stejně jako primární převod, párem ozubených kol se osvědčily na soutěžních a závodních strojů motocyklů ČZ. Výroba tohoto motocyklu začala v roce 1973 a ČZ tomuhletomu motocyklu nebo tomuhletomu modelu přímo věnovala dvojstránku v tehdejším časopise Automobil. Ale trošku s podivem to, že po roce 1973 úplně po tomhletom modelu, jak se říká, bylo ticho po pěšině a ono je to logický. Bohužel, tehdejší plánování státu a vlastně socialistické řízení podniku, tak oni neměli rádi neúspěchy a jakýkoliv prodejní neúspěch prostě ututlali. A to tato Čezeta bohužel byla. Údajně v Severní Americe, kde tenhle ten model byl primárně určený, tak se neprodal nebo nepřišla objednávka na jeden jediný kus. Nebyla jedna jediná objednávka, nic se prostě neprodalo, měly se prodat pouze tři modely, ale tyhle ty tři modely si odkoupilo samotný dealerství v Severní Americe, potažmo vlastně respektive v USA. Ale je to fakt informace, kterou já nejsem schopný nějakým způsobem ověřit, protože těch informací o tomhletom motocyklu je opravdu velmi málo a on ten neúspěch, prodejní neúspěch, jinak z mýho pohledu si myslím, že i z pohledu dnešní doby by to byla hodně zajímavá motorka, protože když srovnáte tuhletu ČZ250, která má 24 koní,
maximální rychlost 140 km, tak srovnejte to třeba s javou panelkou. To prostě srovnat nejde, jo? Takže i z pohledu dnešní doby na nějaký takovýto cestování, když doby na tom jezdili, to rarita, chápu. Ale i tak určitě někde na silnici první třídy byste s tím třeba ten provoz fakt asi ani nebrzdili, jo? Ale oni ty komunisti neměli prostě rádi prodejní neúspěch, tak po tomto modelu se v roce 1974 úplně slehla zem. A teď něco málo k parametrům tohoto zajímavého motocyklu, které pocházejí z databáze ČZT. Motor byl upravený z motokrosového motocyklu obsahu 250 kubických centimetrů s 5-stupňovou převodovkou. Podvozek měl brzdy o průměru 160 mm, přední brzda dvouklíčová, kola 18-palcová. Vrtání 70 mm, zdvih 64 mm, maximální výkon 24 koní při 6800 vtáčkách, maximální rychlost činila 140 km za hodinu. Motocykl měl hmotnost 124 kg. Přední pneu 3x18 a zadní pneu 3x25x18 palců. Mě by osobně zajímalo, co se pak s těma letěma motocyklama dělo, protože pár kusů bylo vyrobeno v rámci ověřovací série a vlastně, aby zákazníci ten motocykl fyzicky viděli a mohli vytvořit objednávky. A v Česetě mezi tím byly vyrobeny vlastně díly a čekalo se na samotné smontování, na samotnou montáž těch motocyklů, ale ten prodej a ta výroba byly prostě zastaveny, protože o ty motocykly nebyl zájem. Ale pak by mě zajímalo, kde ty motocykly skončily, jestli se je mohli odkoupit třeba zaměstnanci z Strakonický ČZT, nebo zůstaly někde v depozitáři, nebo to bylo nabídnuto, nebo byly použity jako náhradní díly. Mě by tohleto hrozně zajímalo, ale je to model motocyklu, který opravdu i z pohledu dnešní doby, z mýho pohledu je opravdu hodně zajímavý, ale prostě v Severní Americe a v Kanadě v té době byly populární Endura a cestovní motocykl, i když měl parametry na tu dobu ostřejšího Endura, tak oni prostě nebyl zájem a tím, jak rychle skončil, tak tím i začal tenhle ten hodně zajímavý model ČZ 250 Sport model 986. Ale ČZ 250 Sport, tak tenhle ten komerční název nese vlastně další pozdější model, který už měl, řekněme, v té době osvědčený, z mýho pohledu ubručený, těžkopádný a línější motory, ale bylo to jednoduchý. Kupovalo se to u nás, kupovalo se to na východních trzích a pro ČZ-tu to byl určitě lepší takovej business plán. No a co vy si o této motorce myslíte? Schválně mi to napište do komentáře. Hele, a můj názor je ten, že ta motorka záležela by samozřejmě na ceně, jak by byla nastavená, kolik by stála, ale podle mě by se musela dobře prodávat i u nás, protože když se nad tím člověk zamyslí, co vlastně v té době československý motocyklový průmysl produkoval, tak 73. rok, tak co to bylo? První 34 Vodavy, nevím, jestli nedobíhaly, 250 Vodavy Sport, ČZ-ta pak dělala 471, dvouválcovou, dvě pade, ale všechny tyhle ty motorky, tak těma parametrama prostě by na tuhle tu 986 neměly. Jo, prostě neměly. A já si myslím, že by se to určitě prodávalo. Každopádně prostě ta politika nastavená takhle byla. To, co bylo na vývoz, tak to bylo to lepší na západní trhy, ale to, co bylo prostě u nás a hlavně na východních trzích, to, co se tam prodávalo, tak to prostě jakoby stačilo. No. Ale asi jo, asi je to škoda z mýho pohledu, ale jo, napište mi, co si o té motorce myslíte. Děkuju za pozornost, uvidíme se příště, jestli ještě nemáte odběr, tak ho dejte, budu rád za like. Mějte se hezky, díky moc a zatím ahoj.